Dobrý večer, dnes naposled z okruhu závodu Norton 360 Sandown Challenge, dějiště nedělního a hlavního závodu série V8 Supercars, kde se spolu pobavíme u zhruba 60 kol, které by nám za chvilku měli spustit. Zahřívací kolo, časomíra zahřívacího kola nám doběhla. Tak budeme čekat jenom a jenom na spuštění administrátoru série. Jezdci už se připravujou a my se půjdeme podívat na start, jak to dnes bude vypadat. Jezdci si před závodem přeji hodně štěstí. Polman, Vojta Polesný se bude na startu snažit uhájit svou pozici před velmi dlouho vedoucím Ondrou Zalešem, třetím Vladimírem Zubojem, který mimochodem vyhrál páteční závod, jak kvalifikaci, tak závod. Patrik Novotný, čtvrtý, Petr Zoubek, pátý, 144 tisíc dělilo tyto jezdce. A za chviličku nás čeká start. My se díváme na jezdce v zahřívacím kole. Vojta Polesný, Ondra Zaleš, Vlado Zubaj, Patrik Novotný, Petr Zoubek, Patrik Hanko, sedmý Tomáš Repík, osmý Milan Radiměřský, devátý Martin Sandra, ten se v pátek nevlezl do top ten shootout, takže si polepšil, co se kvalifikační pozice týče. Desátý David Hančo, jedenáctý Kuba Krafek a dvanáctou pozici dnes zaujímá řidič safety caru Petr Kulhan. Takže máme tady vše, co máme mít. Jestli nám projíždí poslední sektor. Mrkneme na Peťu Kulhana. Bliká nám, čeká nám. A Vojta Polesný čeká na pokyn startovních světel. V pátek si první tři pohlídali své pozice bez kolize, bez předjetí. Jestli nám vystartovali a podíváme se, jak to bude do první levotočivé zatáčky. Vlado Zubaj se tam cpe, měl tam velmi dobrý start a přesprintoval Ondru Zaleše. Na vnitřku tam je Patrik Hanko, nepletu se, ten to má vývůz. Čtvrtý aktuálně Peťa Zoubek, pátý Patrik Novotný, máme vše bez kolize prozatím. Peťa Zoubek tam bije o pozici s Ondrou Zalešem, ten zbytek tam je zatím poměrně v klidu, to je asi nejhustší boj zatím. Uvidíme, jak kdo tady bude na top speed. Ondra Zaleš vynikající rychlost na rovince a bere si svou druhou pozici zpět. Peťa Zoubek s tím nemohl nic dělat, ten naopak se bude potit, aby udržel za sebou rychlo Vojtu Polesného, který momentálně udělal drobnou chybu na výjezdu a hned kouká Patrik Novotný, kudy by tam jako strčil nos. Bylo to vidět na tom výjezdu, že to nebylo to pravé ořechové. Ondra Zaleš má stále na sobě nalepeného výrazně Peťu Zoubka. Ondra Zaleš má defenzivní pozici do první zatáčky. Pojďme se na to podívat z kapoty Petra Zoubka.
O, bylo hodně divoké v podání obou jezdců, tam ty obrubníky, nikdo nechtěl ztratit rychlost a nabídnout tam prostor soupeři. Tady je na tom Ondra Zaleš hodně dobře, uvidíme, jestli Peťa Zobek vytěží z větrného pytle, nebo mu to stačit nebude. Vsadil bych se, že to Ondra Zaleš uhájí. Pěkná defenzíva, ale velmi nepříjemná rychlá zatáčka na defenzivní stopu a kolize, která je bez následku. Peťa Zoubek si tam klepnul do Ondry Zaleše a to se Ondrovi určitě líbit nebude. Tady má Ondra nevýhodnou pozici, ale jeho vůz už jsme se bavili o tom, že je o něco rychlejší a mohl by startovní cílové rovinky využít. Tady to vidíme názorně. Zatáčka je na jeho ruku, takže Peťa Zoubek se tam bude muset stáhnout. Jak se na to dívá ze zadu Vojta Polesný, ten sleduje vše z těsného odstupu a ten se na to dívá s chutí, protože každá chyba soupeřů před ním se dá trestat a Vojta Polesný je jeden z nejrychlejších jezdců série. A v každém případě bude každou chybičku trestat. Vidíme, že i on tady dokáže využívat toho větrného pytle, ale neměl kudy, kluci si tam hlídali záda. Ondra Zaleš opět se pokusil o defenzívu v té velmi rychlé levé zatáčce, ale tam to není možné. Tam ta ztráta stopy značí ztrátu rychlosti nebo asfaltu pod kolama. Ondra Zaleš se nám propadl z druhé příčky na pátou. Nepletuli se. Na čtvrtou. A vepředu si zatím Langsam řádí, jako by nestartoval z třetí pozice. Vladimír Zubaj, toho vidíme tamhle vepředu v té levé sekci. A Ondra Zaleš bude mít co dělat, jestli se chce propracovat na své původní pozice, protože Peťa Zoubek, jestliže jej nezvládne předjet v této počáteční fázi stintu, tak se bude moct spoléhat pouze na jeho agresivnější většinou nastavení a degradaci pneumatik. Tady se nám to hodně naštosovalo. Viděli jsme, že tam dostal další ťukanec Vojta Polesný od Ondry Zaleše. Nebo naopak. A byl tam hodně rozhozený Patrik Novotný. Drift style. Neoptimální pro výjezd na cílovou rovinku v podání Ondry Zaleše. Ondra Zaleš má na krku aktuálně Patrika Hanka. Vidíme, že Peťa Zoubek už se osvobodil od tady té bojující skupinky. A poměrně rychle jim odskakuje. Velmi nepovedený začátek Ondry Zaleše, který každopádně má rychlost. Je to jeden z nejsilnějších jezdců, co se týče kvalifikačních kol a jednoho ostrého kvalifikačního kola v režimu Top Ten Shootout, kde mají jezdci v pátek pouze jeden jediný pokus a čistou trať na zajetí svého kola. Teď se nám v pořadí propadá a bude se snažit udržet Patrika Hanka, který vypadá, že by měl chuť na Ondru. Patrik Novotný, který je aktuálně šestý, ten by do toho samozřejmě taky mohl promluvit. A mohli bychom se podívat dále v pořadí, když už se nám situace stabilizovala. Vidíme, že Peťa Zoubek poměrně v klidu si vyjel nějaký ten náskok a aktuálně ztrácí necelé 4 sekundy na Vlada Zuboje. Budeme sledovat rozestupy. Poslední kolo měl Peťa Zoubek nejrychlejší. O pár setin jen zaostal Vlado Zubaj na první pozici. Peťa Zoubek si vzal rekord druhého sektoru. Tady máme Patrika Novotného za sebou vláčejícího jako vždy Toma Repíka. Ti dva snad mají magnety na svých vozech.
David Hanschel, vůz, který se mi trošku plete s Tomem Repíkem, rovněž na zelenalé provedení, teď ho vidíme v sekací vložce na trávníku. Je to tam velmi těžká zatáčka, na to nestratit v ní, projet ideálně a trefit další zbývající zatáčky a nabrzdit do té pomalé levé sekce zatáčky. Tam ten průjezd tou rychlou je naprosto zásadní. Viděli jsme, že tam právě Ondra Zaleš přišel o dvě pozice, když se snažil zaujímat v této zatáčce jakýsi defenzivní postoj před Petrem Zoubkem. Tam to moc nejde. Tomáš Repík si dneska nezopakoval svoji akrobatickou vložku zpátku a tak může zatím spokojen kroužit na trati, respektive se snažit dotáhnout na soupeře před sebou, což je Patrik Novotný, jak jsme se bavili. A tady by mohl mít příležitost velmi dobré místo, nebo spíš nejlepší místo na předjíždění na celé trati. I když to není cílová rovinka, nabízí tady spoustu prostoru na to, aby se jezdec mohl vyvést ve větrném pytli a pokusit se o předjetí. Tady vidíme matadory Davida Hanschla a Milana Ranimirského. To jsou tyto dva vozy. Za těmi krouží ještě Kuba Krafek a Martin Sandra. Podíváme se, kde je máme. Poměrně daleko. Kuba Krafek, ten ztrácí 6,5 sekundy na Milu Radimirského a tam vzadu teď vidíme výjíždět Martina Sandru. A půjdeme se podívat zpátky dopředu, i když odstupy tam jsou nejmenší mezi Ondrou Zalešem a Patrikem Hankem. Ondra Zaleš si zajíždí nejrychlejší druhý sektor, který právě před chvíličkou si vzal Peťa Zoubek, takže jezdci na to tlačí. Tady vidíme prvního Vlada Zubaje, která neohroženě zvyšuje svůj náskok, aktuálně 5,2 sekundy na Petra Zubka, který jede na druhém místě. Vlado nám drží jak nejrychlejší kolo závodu, tak je není nejrychlejší. Aktuálně nejrychlejší je Vojta Bolesný, který se dostal pod 1,8. Ale tady se nám bojuje a já bych to málem zaspal. Máme tady stále těsný kontakt Ondřeje Zaleše a Patrika Hanka. Je to nejmenší rozestup, který na trati je. Potom je tam ještě půl sekunda mezi Patrikem Novotným a Tomem Repíkem, ale zůstaneme asi tady u toho souboje, protože Patrik Hanko tlačí velmi permanentně na Ondru a je to vidět. Vojta Polesný už se bezpečně dostal z dosahu Ondry Zaleše, stejně tak Peťa Zoubek je poměrně v klidu. Tady vidíme krásně rozestupy jednotlivých vozů. Patrik Hanko tady nebude stačit se svou maximálkou na Ondru Zaleše. Projeli jsme si opět celé pořadí až po Martina Sandru. Petr Kulhan zůstává v klidu. V boxech nemá zatím proč vyjíždět. Rekord prvního sektoru si bere aktuálně Ondra Zaleš. To je samozřejmě čas z posledního kola, protože Vlado Zubaj nám aktuálně vyjíždí do nového. Zaznamenal taky nejrychlejší čas mezi jezdci. Stále to mu chybí nějaké 0,3 sekundy na absolutní rekord v závodě Vlada Zubaje. A tomu ještě chybí nějaké 0,2 sekundy na časy kvalifikační. Vidíme stále stejná písnička Patrik Hanko, Ondra Zaleš. Ondra Zaleš, skvěle postavená maximálka na té rovince, se Patrik Hanko ani z větraného pytle není schopný na něj dostat. A podíváme se na chvíličku z pohledu Patrika Hanka, jak ten boj vnímá.
první zatáčka. Obávám se, že to Patrik Hanku bude mít velmi těžké, Ondra je zkušený závodník. Když to jde, zaujímá defenzivní stopu, je velký problém ho předjet, a navíc, jak jsme viděli, na těch rovinkách se prostě více na přítlak stavěný Patrik Hanko, jak se říká, hrabe. Takže teď tady máme tu rovinku, Ondra Zalaž měl navíc velmi dobrý výjezd oproti Patrikovi. Takže to je pase. Třetí Vojta Polesný zaznamenává nejrychlejší sektor číslo 1. A je necelou sekundu a půl za Petrem Zoubkem, takže tady by to ještě v průběhu mohlo být vyrovnané. Vidíme, že Ondra se snaží tlačit ten vůz, co to jde, na hranici. Obávám se, že tady to Patrik bude pozorovat další dobu. Ten vůz Ondry Zaleše zezadu. No, co nám ještě může do děje vlézt? Tak je samozřejmě safety car v případě nějakých kolizí. Tady je proklínaný jezdci vepředu, kteří si pracně vyjeli náskok a zbožňovaný těmi, co ztrácejí například právě po kolizích, opravách v boxech, anebo těmi, co trefili ten správný čas na dřívější zajetí do boxu a ve fázi safety caru už si lebedí na trati obsloužení s čerstvými pneumatikami. Vidíme, že jak projíždíme startovní pole, tak nic dramatického nemůžeme najít. Jsme stále tam, kde jsme byli, a Patrik Hanko bude, až se mi dech zatajil, další klepanec, i když velmi lehký pro Ondru Zaleše zezadu. Bylo to zapříčiněno spíš chybkami a rozevlátým autem Ondry Zaleše, než nějak nepěkným chováním Patrika Hanka. No, to samozřejmě jde ruku v ruce s pravděpodobně menším přítlakem Ondry Zaleše na zadní nápravě. Vidíme, že Patrik Hanko na tom má málem doplácí. Tato rovinka, to je hájiště Ondry Zaleše. Ale ty rychlé průjezdy přes obrubníky vůbec Ondrovi nesvědčí a se slábnoucí adhezí pneumatik, jak se budou ojíždět, to bude jen a jen horší. Vidíme dobrožívání Ondry hodně na předek, hodně na tvrdo. Nejrychlejší kolo v závodě 1.07.570, téměř na úrovni kvalifikačního času. Peťa Zoubek je 4,2 sekundy za Vladem Zubajem a Vlado pomalu drobně ztratil toho náskoku. Nejsem si jistý, jestli to bude stav se trvalý, protože poslední kola tomu nenasvědčují. Ve zcela posledním kole byl Vlado přece jenom o nějaké 0,3 sekundy rychlejší než Petr Zoubek. Vojta Polesný 0,9 sekundy za Petrem Zoubkem. Takže tady se nám Vojta pomaličku chystá ulovit Petra Zoubka. A když to bude ještě nějakou chviličku trvat, Tomáš Repík, pojďme si ho najít, zelený, kde máme zeleného Toma? Tady, zelený není, on je zelený až zvenku. David Hanšel, Michal Radimirský. Ti ztratili pozice, jestli se nepletu, oproti Tomovi Repíkovi. Avšak pointa nám unikla.
Mám však za to, že Tomáš byl před těmito dvěmi, takže mě spíš šálí lifetiming, který má lehkou prodlevu a drobné občas mystifikační vložky, takže se omlouvám. Ale tady to pořadí zůstává tak, jak bylo. Pokud se podíváme, Patrik Novotný, tady jsme ho měli v záběru, nám lehce poodjel. Ale od Patrika bychom asi očekávali trošičku víc. Je to jezdec, který se řadí ve V8-čkách k těm rychlejším, v každém případě. A tady jeho šestá pozice sice není zlá, ale dovedli bychom si to představit i líp. No a když už to tady máme, máme tady Davida Hanšla a Toma Repíka. Kterak by David Hanšl nám mohl trošku pokousat Tomáše, jelikož se mu poměrně znatelně přiblížil jen za poslední kolo. Ale podíváme se ještě na Patrika Hanka. Ten měl poměrně špatný první sektor, takže tam měl asi nějakou nepříjemnost, jelikož i Ondra Zaleš se mu znatelně vzdálil. Pánové mají za sebou 15 kol. Hezky se nám rozkouskovali a teď budeme čekat na dvě věci. Buď pro jezdce nepopulární, pro nás zajímavější problém, který by vyvolal safety car, nebo vyvrcholení různých strategií, kde jsme viděli zrovna jeden vůz do boxu, to mohl být zrovna Patrik Novotný, který zatím první a jediný se odhodlal k zastávce u svých mechaniků. To samozřejmě dáno tím, jestli jezdci očekávají v první fázi závodu vyšší pravděpodobnost výjezdu safety caru, mohou tankovat méně paliva. Některým jezdcům to však nesvědčí nebo nastavují podvozek svého vozu na plnou nádrž. Ondra Zaleš, drobná sekací vložka, vidíme, že se tady nevlezl z té velmi rychlé zatáčky do té další sekce. Je to velmi rychlá levá zatáčka, která se potom po esíčku láme do poslední levé, pomalé zatáčky. Zajímavá, těžká na průjezd. Vidíme tady zrovna v záběru Patrik Hanko, druhý v pořadí, kdo se nám odhodlal na zajetí. Patrik Novotný se nám vrátil na poslední pozici, 11 sekund za Martinem Candrou. Milan Radiměřský další v boxech. Patrik Hanko nám je opouští, Mila zajíždí. Podíváme se, kam se nám Patrik Hanko zařadí. Co se týče času na kolo jezdců, kteří ještě nebyli v boxech, tak ty nějak zásadně nedegradovali. Vlado Zubaj, ten se poslední kole vlezl dokonce pod 1.08. Ostatní jsou přes 1.08. Ondra Zaleš se nevlezl ani pod 1.9. Takže u toho to bude trošku dramatičtější i vzhledem k tomu nižšímu přítlaku. Na zadní nápravě, jak už jsme se o tom bavili, tam bude to opotřebení daleko citelnější než u ostatních jezdců. A Patrik Novotný v záběru s Patrikem Hankem, takže žádná velká změna. Pojďme se podívat na Mila Radiměřského na 11. pozici, což je místo zatím poslední. A za sebou má ten vůz, co vidíte v pozadí. Tento, tak to je vedoucí muž Vladimír Zubaj. Ten v 18. kole ještě na své zastávce nebyl, tak jako všichni po 8. místo klasifikace dnešního závodu. Na vteřinku se odmlčím, občerstvím se, jak by řekl Olda Gajdoš, nicméně to bude neminerální voda z kohoutku s vodou ze šťávou, s dnešním sponzorem Severomoravské vodovody a kanalizace, a za vteřinu jsem zpět.
Tak mě tady máte z dvolatíčka zpátky. Viděli jsme Ondru Zaleše, který byl právě v boxech, ztratil tím 4 pozice a je na aktuální 8., což přesně odpovídá prvnímu z těch, kdo zatím v boxech byli. A vepředu máme boxy boxy Vládu Zubaj, Peťa Zoubek. Jojoj, tady jsme měli nějakou divočinu v podání Míly Radiměřského. Vládu Zubaj je v obraze. Před ním vpravo ten vůz, to je právě Petr Zoubek, který teprve teď je zhazován z těch pneumatických stojáků, které jsou na voze. Vlado Zubaj se nám vynořil na čtvrté pozici, ztratil tedy 3 příčky a do čela se tím dostali jezdci bez zastávek v boxech. V boxech máme aktuálně i Martina Candru, ale toho si do obrázku brát zatím nebudem. Ten se propadá startovním pořadím dolů, kde bude soutěžit s Milanem Radiměřským. Vlado Zubaj nám po zastávce ztrácí 10 vteřin na Davida Hančla, kterého zastávka čeká. A pak je tam na druhém místě Tomáš Repík a na prvním místě Vojta Polesný, který právě teď nám okupuje boxy se svým růžovo-modrým vozem. Zastávku zrovna absolvoval. Budeme čekat, kde se nám vynoří. Tady to je asi nejprůkaznější pohled pro moment, kde ho zrovna minul Vladimír Zubaj a Petr Zoubek, za kterým vyjíždí na trať. Za sebou ohrožení žádné. Takže wow. Velmi nakrátko první zatáčka. Vojta je nějaký rozhozený tou zastávkou, či nemá tak těžké auto a opotřebené pneumatiky, jak byl zvyklý. Teď se bude asimilovat asi určitě se svým autem znova. A my se podíváme, jak to vypadá dál. V boxech zatím nemáme nikoho. A kdo nám chybí, čí zastávka, tak je David Hančl, aktuálně druhý, a Tomáš Repík, aktuálně první. Takže, jak vidno, zdaleka ne všichni využili možnosti natankovat nádrž až po okraj. A ať už z důvodu menšího množství paliva, nebo z důvodu většího opotřebení pneumatik a nejistoty v zatáčkách. Tady vidíme Ondru Zaleše, která v drobných problémkách, a nejen drobných bych řekl, protože to je zatáčka za zatáčkou. A to už nevypadá jen na aerodynamiku vozu, to vypadá velmi nezdravě, ten jízdní styl Ondry Zaleše. Zatáčka za zatáčkou bokem, to neprospěje ani časům na kolo, ani stavu pneumatik. Ondra Zaleš aktuálně šestý, první sektor 25,7, což je v porovnání s takovým Vláďou Zubojem zrovna nějaké 4 desetinky pomalejší. A to má Ondra zastávku za sebou. Vidíme opět i od přední nápravy agresivní zatočení a strhávání pneumatik po asfaltě. To vůbec nevypadá dobře. Jestliže tam není nějaké poškození, tady to moc neuvidíme, protože mám vysokou sedadlo na svou postavu. Ondra je asi menší, tak já koukám do stropu. Zkusme to normálně. Mrknem ještě na jeden sektor. V pátečním závodě Ondra Zaleš dojel, nepletuli se druhý za Vladem Zubajem. Nebyl spokojený se svým výkonem, nicméně v cíli ta pozice byla pro něho pěkná
ale je to přímý konkurent Vlada Zuboje v boji o celkové prvenství v sérii V8 Supercars a jeho současná pozice na trati ho absolutně nemůže uspokojovat. 25, 6, 19, 6, to jsou nepěkné sektory v podání Ondry. Minulé kolo 1.09 oproti Vladovým 1.79, teď čerstvé kolo 1.77, Petr Zoubek 1.78, Vojta Polesný 1.78, o setinu sekundy rychlejší, o 3000 sekundy rychlejší než Petr Zoubek. Co se týče rozestupu, tak nemáme nikde nikoho míň než 1,5 sekundy od sebe, což je Tomáš Repík a David Hanschl. To jsou jezdci, kteří ještě budou muset na zastávku v boxech, ale přetahují už nám nějakou dobu oproti ostatním. A to by samozřejmě se mohlo odrazit v případě, že by nám na trať vyjel safety car. Tam by ta odlišná strategie samozřejmě mohla vydělat. Ale pokud jezdci nevyrobí v současné době nějakou fatální jezdeckou chybu, což je asi obtížné provést takovým způsobem, aby to bylo na výjezd zpomalovacího vozu, tak se na takovou věc asi těšit nemůžem. Kdo nám jezdí v současné době nejrychleji, podíváme-li se na časomíru, tak je určitě Vojta Polesný, 1.07.775, ostatní se nevlezli pod 1.8. Podíváme se na Ondru Zaleše, 1.87, takže trošičku lepší než to katastrofické předchozí kolo. Nicméně se očividně velmi trápí, nevím, jestli tam mohlo dojít k nějakému poškození, ale po vyměně pneumatik se mi to zdá velmi nezdravé, to chování Ondrova vozu. Patrik Hanko, viděli jsme ho v souboji s Ondrou Zalešem, kde byl očividně rychlejší. V současné době je po zastávce v boxech, jezdí ne zcela konkurenceschopné časy. 1.09.2 poslední a velmi nezdravý první sektor, kde ztrácí v řádu několika desetin sekundy. Takže souboj s Ondrou Zalešem je tatam. Vidíme, že i Patrik Hanko se celkem trápí. Patrik Novotný zaznamenal poměrně katastrofický druhý sektor aktuálně na sedmé pozici. A vypadá to, jako kdyby se snad klukům přehřívaly pneumatiky nebo co. Nedokážu to identifikovat, jako by se změnily povětrnostní podmínky nebo se všem udělalo špatně. S výjimkou Vojty Polesného, který opravdu lítá, jezdí velmi rychlé časy, zajel přesně teď rekord prvního sektoru a ztrácí 1,8 sekundy na předním jedoucího Petra Zoubka, respektive kolem 2 sekund se to pohybuje. A celkově asi 7,5 sekundy na vedoucího Toma Repíka, vedoucího v tom smyslu, že ještě stále neabsolvoval ani on, ani druhý David Hanschl svou zastávku v boxech. Jsou to jediní dva piloti, kteří po 26 kolech nenavštívili své mechaniky. A i když David Hanschl zajel své kolo 1.10.1, Tomáš Repík 1.9.2, stále jim to stačí na tyto pozice. Ale Vladimír Zubaj nám právě předjel Davida Hanschla, takže už neplatí to, co jsem teď řekl. Opět oblíbený sport Vlada Zubaje opotřebovávat během jakékoliv fáze závodního víkendu žárovky v předních světlometech. Viděli jsme na voze Davida Hanschla, že ty pneumatiky už na tom jsou hodně zlé, že auto klouže, smíká se zatáčky a řekl bych, že je nejvyšší čas, a je to tady, navštívit boxy. Takže Petr Zoubek, který se mu zezadu blížil, měl práci jednodušší,
David Hanšel se nám propadá pořadím. Aj, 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 jdeme právě včas. Ne zcela. Nicméně Ondra Zaleš tam měl problém, viděli jsme ho ve smyku, to je místo, kde se jede už poměrně rychle výjezd na cílovou rovinku. Zkusíme se na to podívat znova. Oj, velmi ze široka, nejdřív obrubník. Divím se, že tam nezůstalo to zadní křídlo Ondry Zaleše. Ondra Zaleš přichází o prozatím jednu pozici, kterou si vzal Patrik Novotný a bude se bát Patrika Hanka. Takže Patrik přede mnou, Patrik za mnou. Tomáš Repík, Vlado Zubaj, nějaké drobné problémky a na trati máme safety car. Toto by měl být Martin Candra, ano. Martin Candra, zkusíme vypozorovat, zdali zjistíme, co se stalo. Budeme se muset dostat hodně zpátky. A to je přesně ta rychlá pasáž, o které jsme se bavili, rychlá levá, špatný nájezd. Tady se plyn určitě nepřidává, určitě nebrzdí. Martin Candra, ne že by musel, ale to trápení v závodě vzdal. Nicméně nám stojí na trati, máme Petra Kulhana, co by jezdce v safety caru. A to je vhodná chvíle pro všechny ty, kteří nebyli v boxech, aby tam zajeli. Což je Tomáš Repík, který tam stále není. A určitě až k těm boxům dojede, by toho využít měl. A viděli jsme, David Hanšel už tam byl, Patrik Novotný, Mila Radiměřský, Ondra Zaleš, všichni boxy využívají fáze safety caru. Ondra Zaleš docela určitě bude potřebovat drobné opravky a bude se lépe cítit s novýma pneumatikama. Tomáš Repík v každém případě by měl navštívit boxy teď a využít té fáze zpomalovacího vozu, aby nenabral potom ztrátu. A to znamená, že Vlado Zubaj by se nám teoreticky poté měl vrátit na svou původně první pozici. A Vlado Zubaj nám zajíždí také, tak to je zajímavé. Vlado Zubaj už za sebou jednu zastávku má a není to až tak dlouho, i když nějakých už 10 kol by to mohlo být, 9-10. Takže Vlado si věří a bude chtít se prát po restartu na nových pneumatikách. Takže tady se nám to hezky komplikuje. Martin Candra nám zařídil takovouhle kulturní vložku Petra Kulhana trati a krásný mix v pořadí, kde právě nejzajímavější bude to, jestliže uspěje Vlado Zubaj se svou nynější zastávkou nad strategií zůstat na trati po té zastávce nedávné jako tady v záběru Peťa Zoubek, který se tím dostává na aktuální první pozici. Zase bude mít Vojtu Polesného. Nicméně Vojta Polesný a tak zpět. Petr Zoubek i Vojta Polesný už zastávku za sebou mají. Kdo ji nemá, tak David Hanšel. Ten má na krku jednu. Ten dlouho v boxech nebyl a teď toho využil. Kuba Krafek čtvrtý, ten má za sebou jednu zastávku v boxech. Patrik Hanko, Patrik Novotný, ti jsou po dvou zastávkách. Tomáš Repík ten boxy navštívil teď, to je sedmá příčka. No a Vlado Zubaj, ten navštívil boxy nyní a bude se prát z osmého místa, takže to bude sranda. Vlado Zubaj nám určitě zařídí program v dalším průběhu závodu. Ondra Zaleš dokonce z desátého místa po třetím pitstopu. Takže Ondra teď bude mít šanci se minimálně poprat.
protože za ním už toho moc není, za ním je jenom Martin Sandra, který visí někde v písku. Tam jsme viděli modré auto už jenom Patrik Novotný na trati, co teď zajížděl do boxu, anebo se nám Martin Sandra rozhodl dojet boxy. Je to ta první možnost, Patrik Novotný nám zajel do boxu. Safety car nám zůstává stále na trati. A já jsem za malou chvilku zpět. Peťa Kulha nám zrychluje, to znamená první v pořadí Petr Zoubek nám pozdrží jezdecké pole, aby se mohl v klidu zaparkovat, prohlédnout startovní pole a ve vhodnou pozici závod svým příkazem Green Flag po sformování jezdců do vláčku mohl restartovat. Vidíme, že kluci už nám se formují na té startovní rovince. Máme tam zajetí. To byl Patrik Hanko a kluci nám se rozdělí. Zatím žádná změna na pozicích. První zatáčka David Hančl, vnitřní stopu bere Peťa Zoubek, Vojta Polesný, Vlado Zubaj, Kuba Krafek, David Hančl přišel o dvě pozice a máme tady asi někde nějaký problém. Kluci se nám trošku přesýpali, Patrik Hanko je teda v boxech. Patrik Novotný se nám o dvě pozice posunul. Vepředu se nám Vojta Polesný dostal přes Peťu Zoubka a kouká na to tady Vlado Zubaj. Podíváme se na to od Vlada, který se zrovna dostává. Ojojojojojo, Vojta Polesný měl veliké problémy na výjezdu na cílovou rovinku. A už je z toho čtvrtá pozice pro něj. A to ještě má za sebou Patrika Hanka, který by mohl mít o něco větší rychlost na té rovince po tom jeho nevydařeném výjezdu. A který se bude snažit dostat na vnitřek, ale vypadá, že Vojta to tam uhájí. To bylo velmi nešťastné pro Vojtu Polesného, který ukázal kterak jednou chybou či kontaktem, tím jsme nejsme jistí, na tom výjezdu ztratil okamžitě tři pozice. Respektive je na čtvrtém místě a má kousek před sebou Ondru Zalešek, který vidíme, že stále driftuje, takže asi změna v nastavení moc šťastná pro závodní fázi nebyla. V kvalifikaci byl Ondra velmi rychlý, ale v závodě se potýká s tím autem s velikou nestabilitou. A to i v těch pomalejších zatáčkách, kde by ta aerodynamika neměla hrát takovou roli. Vlado Zuba jde na vnitřek první zatáčky. Strčil ten tam ten čumák poměrně otrle.
Řekl bych, nevypadalo to, že by tam měl šanci na předjetí. I tak do toho šel, i když to je technika, kterou pravidelně využívá Petr Zoubek. I ve chvíli, kdy regulární šance na předjetí je menší, tak se pokouší strčit čumák vedle vozu. Vlado, mění stopu. Snaží se dostat vedle Petra Zoubka, aby ho vyosil z jeho ideální stopy a využívá to Ondra Zaleš. Velmi rychlý na té rovince, velmi rychlý Ondra Zaleš tam sledoval zezadu Drakouše, která se tam snaží pobrat o tu první pozici a využil do toho v tom jeho nejsilnějším místě, v té rychlé rovince, kde má bezkonkurenčně asi nejvyšší top speed ze všech pilotů, velmi odvážně nastavené auto, ze kterých mu potom vyplývají problémy v těch technických pasážích, ale tohle jsou místa, které Ondrovi svědčí. Vlado Zubaj je na brzdy velmi čistě, no velmi čistě. Nevlezl se tam ani on, ani Ondra. Chtěl by se říct, že Ondra to tam musel pustit, protože by se tam vedle Vlada nevlez, ale zdálo se mi, že to tam prostě nedobrzdil ani jeden. A krásně nám tady kluci předvádějí po tom restartu boje. Tam máme vzadu další skupinku třech jezdců. To by měl být Patrik Novotný, Milan Radimirský a Kuba Krafek, jestli se nepletu. Pojďme se tady je prohlídnout. Takže znova. Patrik Novotný, Milan Radimirský, Kuba Krafek, je to tak. To má tohle auto Toma Repíka. Takže Milan Radimirský vepředu je Kuba Krafek, Tomáš Repík. Patrik Novotný, ten je víc vepředu. A viděli jsme, že to moc nevyšlo Kubovi Kravkovi, který se dostal mimo trať na trávu. Tomáš má Míru Radimirského před sebou na šesté pozici, Davida Hanšla za sebou, teď to můžeme krásně vidět obrazem. Rozestupy. Pojďme se podívat zpátky, Vlado Zubaj je tady velmi aktivní za Ondrou Zalešem a tahle je čelní skupinka nás teď bude bavit. Moc pěkně nám to právě tím svým radikálním nastavením na nízký přítlak vzadu rozehrál Ondra Zaleš, protože je to takové oživení mezi tou konstantní přesnou jízdou ostatních jezdců. Ondra něco ztratí v tom sektoru, něco nadežené v jiném sektoru a vytváří nám tam takovou, narušuje nám tu homogenitu ostatních jezdců. Peťa Zoubek vidíme bez větší chyby, ale už taky bez většího náskoku na Vojtu Polesného, který vypadá, že je velmi blízko. A vidíme, že Peťa Zoubek jde do defenzivy a počká, co s tím udělá Vojta Polesný. Vojta Polesný, to vypadalo, že půjde po jeho pozici zvenku. Ale Vojta Polesný nezvládl tu první ošemetnou zatáčku, jako už spousta jezdců, kteří se na ní spálili za tento závodní víkend. A okamžitě zaznamenal opět propad. Takže to, co Vojta vyzávodní na trati, tak to v klíčový moment už po druhé ztratil. A to po nevinucené chybě. Když ono se řekne nevinucené v situaci, kdy ten tep je vysoko a adrenalin stříká i z nosu. Ale takhle to má vypadat. Vojta je rychlý, Vojta je rychlý, měl samozřejmě po té chybě špatný ten první sektor a tady krásně nám to kluci předvádí, jak se to dělá, jak to vypadat má. A to byl luxus v podání Ondry Zaleše, který nabírá rychlost a nepustí ho tam. Vlado si je toho vědom a nepustí ho na ten vnitřek do té první zatáčky. Zkušení borci, nádherný soubor, to je souboj, to je přesně to, co chceme vidět. To byla absolutně synchronizovaná jízda. A tady opět to, co jsme se už bavili, ta nestabilita vozu v těch zatáčkách, kde je nutno rychleji přenášet těžiště, tak Ondra Zaleš, který těží tady na té rovince z té své vysoké rychlosti, tak v těchto technických místech
je na tom špatně a musí hodně, hodně krotit svoje auto, aby ho udržel na asfaltě. No a kdo nám tady těch mocenských bojů využívá, tak vidíme, že se nám ze čtyřky stala pětka a Patrik Novotný se nám do vláčku brzo připojí. Věřím tomu, že Vojta Polesný za chvilku se bude snažit trošku načechrat Ondru Zaleše, který tráví čas s hrátkama s Vladovým Zubajem. I tak vidíme ale, že zvládají držet tempo s Petrem Zoubkem. Vlado se teď snaží změnou stopy ukázat v zrcátkách Petrovi, která by ho k chybě přivést mohl. Samozřejmě, Patrik Novotný to tam musel trošku korigovat. Samozřejmě každý výhled do zrcátka Vlado Zuba je širší a tady už nebude mít šanci na té dlouhé rovince udělat Ondru Zaleše no a kluci dali zase trošičku se nadechnout Peťovi Zobkovi, který to tam bere z té rychlé pasáže hodně tvrdě, aby nestratil čas. A to nás baví, to nás baví, to se nám líbí. Vlado Zubaj teď měl horší sektor, Vojta Polesný taky samozřejmě. Ve druhém sektoru byl hodně rychlý Patrik Novotný. A tihle kluci se nám žerou a žerou, až se nám sežerou. Jenom aby nám nenechali ujet Peťu Zoubka, který nemá zas, jede velmi rychle, má tam 1.078 poslední kolo, ale zdá se mi, že on nemá až takovou rychlost, aby nutně musel ostatním ujet. Tady se kluci právě těma bojema a zaujímáním defenzivních pozic samozřejmě připravují o čas a o ideální průjezdy, ideální časy na kolo. A vidíme, že Peťa Zoubek má aktuálně nějaké 1,2 sekundy na tu zbývající skupinku. Patrik Novotný se nám trošičku odtáhnul. Podíváme se dál, tady měl něco. Tomáš Repik nějaký drobný exces, má poměrně špatný první sektor. Ale pozice se nám neměnily. A jak to může být pěkné? Někteří jezdci jedna zastávka v boxech, někteří jezdci tři zastávky v boxech. Ale pojďme zpátky na čelo, protože tady je ta správná zábava. Vojta Polesný, Vlado Zubaj. Máme tu tady velmi rychlý Vojta Polesný. Samozřejmě se nemohl jenom dívat zezadu na vzájemně se zpomalující Vlada Zubaje a Ondru Zaleše, ale vidíme, že Vlado má trošičku se ztratil za Ondrou. Už to není ten super těsný kontakt, jaký byl. Takže Vlado tam asi někdy vyrobil nějakou drobnou chybičku a Vojta Polesný není až tak rychlý asi jako Ondra Zaleš, nicméně teďka uhnul z asfaltu, aby nedošlo ke kolizi a na vnitřek se tam bude snažit dostat Patrik Novotný. Tři vozy vedle sebe. Patrik se dostal na trávu, nemohl tak jít včas na brzdy tam, kde by chtěl. Ono, tři auta bojující vedle sebe, asi nemůžou být všichni v optimální stopě, ale tohle je paráda. Vojta Polesný s Vladem se tam dostali do souboje a Patrik, jak na něm nebyla pozornost, se toho snažil využít a dostat se na brzdy pod někoho, šoupnout tam kousek svého plechu, aby si zajistil místo do další zatáčky. Vidíme, že nervy jako provazy, nervy jako nitky, jak kdo, jak se to projevuje. Vojta Polesný je asi v současné době nejzajímavější objekt, protože ten ztrácí a získává. Získávat může vždycky. Tomáš Repík se nám dostal přes Mílu Radimirského. Tady to máme v obraze. Předjížděcí manévr se můžeme pokusit dohledat přesnějc a bylo to tady z větraného pytle. Na konci prostoru startu a cíle, na brzdy, čistě do první zatáčky. Velmi čistým způsobem. A David Hanšl to pozoruje
z povzdálí a ne tak velkého. A my se pojďme podívat zpátky na to páté, čtvrté místo. Patrik Hanko nám nepokračuje v závodě po 35 kolech. Odstoupil ze závodu, aktuálně jsme ve 43. kole. Tohle by měl být Kuba Krafek. A tohle je opět čelo závodu Petr Zoubek, který má kryt na tu svou jízdu. Nám teď jede poměrně pěkně Ligie Ondra Zaleš, který se opět dostal pod 1.08, aktuálně jako jediný. Další dva jezdci, tři jezdci pod 1.09, zbytek nad. Peťa Zoubek, chtě nechtě, ať se nám to líbí nebo ne, ujíždí pomalu tady tomu zbytečku, který nám po těch svých vlastních bojích se trošičku rozdrobil na odstupy kolem 8/10 až sekundy. Ale tady nám Ondra Zaleš, Ondra Zaleš, Ondra Zaleš, Ondra Zaleš. Ondra Zaleš nám ztratil, Ondra Zaleš nám nestratil nic, co si s náma hraje časomíra. Lumb je nezlobivá. Si s náma nehraje časomíra, to si s náma hraje já, neboli režisér, Ondra Zaleš nám zajel do boxu. A tak jsme se teď mohli absolvovat trošku zrychlené verzi. A tudíž Ondra Zaleš současně zaujímá 8. pozici na asfaltě. První nám zůstává Petr Zoubek, druhý v pořadí Vláďa Zubaj, ztrácí 3,8 sekundy. A má na hřbetě Vojtu Polesného nějaké zhruba 3 čtvrtě sekundy. Kuba Krafek a opět první Peťa Zoubek. Poslední kolo Petra Zoubka 1.07.980, takže těsně pod hranici 1.08. Zbytek světa za ním, druhý, třetí, čtvrtý, těsně nad hranici 1.08, v podání Patrika Novotného už trošičku víc. Tomáš Repík tam měl nějaké drobné problémy. Tomáš Repík se tady pere s Milou Radiměřským, který má na zádech Davida Hanšla, takže boje se nám přesunuli z čela do středu pole. Velmi špatně se to projevilo na sektorových časech, konkrétně druhý sektor v minulém kole. Hned jsem zpět. Jsem zpět, na trati žádná změna v pořadí. David Hanšel nám se pokusil vybrzdit v první zatáčce Milu Radiměřského. To je, opakuju, to je boj o 6., 7. pozici. Za nima je Ondra Zaleš. Za nima nějakých 18 sekund, takže z jejich pohledu v nedohlednu. A další dávka neminerální kohoutkové vody se sirupem se šťávou. Děkuji své ženě, tímto sponzor pořadu. Vepředu se nám nic neděje, když Vojta Polesný stále drží ten zhruba necelé 3/4 sekundy odstup od právě záběru jedoucího Vlada Zubaje.
Ale nic moc víc se mu s tím nedaří dělat. Stejně tak Patrikovi Novotnému, který tam držel v ruce černého Petra za tu bojující skupinou. Patrik nemá rychlost na to, aby s klukama trošku pohýbal v tom pořadí. Přece jenom ztrácí v čase na kolo nějakou půl sekundu na před ním jedoucího Vojtu Bolesného, což je vidět i celkem v obraze. Naopak dneska jeden ze znatelně velmi rychlých jezdců je Vojta Polesný, kterému se nedařilo v těch obraných a předjížděcích manévrech a v pramění z toho takové menší, větší chyby, které ho ale vždy staly pozice v tu dobu velmi těsné. Tady vidíme vepředu Petra Zoubka, která už se chystá okolo předjet Jakuba Kravka. Tomáš Repík opět velmi špatný. Mil Radiměřský se nám dostal. David Hančl přes Milu Radiměřského. Hop, hop. Tady jsme. Pořadí od nás Tomáš Repík, David Hančl, Milan Radiměřský. Kluci si tam prohodili pozic. A dávej trošku prostoru Tomášovi Repíkovi, který má lehce pomačkané přední rohy na svém autě, aby odjel. Milan Radiměřský tam trošku posunul Davida Hančla, jako by mu říkal, no tak kruci jeď, když už tě nejde předjet, tak mě tady aspoň nebrzdí. Uvidíme tady v té populární pasáži, jestli nebude stačit. Vidíme výjezd, bude na vnitřku té rychlé zatáčky. A kdo se do ní vleze, vyhrává. Milan Radiměřský to tam nakonec ukočíroval velmi divoce a ještě tam nakonec měl co dělat, aby dobrzdil za Davidovým vozem. Pěkné to je, kluci. A bylo tam jasné, že kdo se dostane na ten vnitřek v té rychlé zatáčce, tak ten druhý se asi nevleze všemi koli na asfalt, tak to i vypadalo, naštěstí to oba zvládli bez následku, když neříkám, že by se nám nějaký ten safety car nelíbil. Máme nějakých 10 kol do cíle. Vedoucí Petr Zoubek s náskokem něco málo přes 4 sekundy na Vlada Zubaje, který v posledním kole byl o půl sekundy rychlejší než Peťa Zoubek. Vojta Polesný, potom stále stejná písnička, 3/4 sekundy právě za Vladimírem Zubajem. Patrik Novotný pomaličku, no ztrácí. Patrik tam měl podobné časy jako to čelo, jedou tam v řádu 4/10 všichni. Tomáš Repík na 5. místě už potom tomu tempu konkurovat nemůže v záběru. Tady máme Patrika Novotného a před ním jsme tam viděli v té technické první pasáži trati Bílé jezdce, Vojta Polesný. Okolo Kuba Krafek. A za Vojtom Polesným tam potom Patrik Novotný na 4. pozici. Nejmenší odstup na trati nám drží konstantně Vojta Polesný s Vladimírem Zubojem. Trošičku se to natáhlo už téměř k sekundě, takže Vojta už nestačí Vláďovi tak, jak tomu bylo dřív. Naopak Vláďa nám sjíždí, a to znatelně, Petra Zoubka. Na čase kol je to v řádu 3/10, ale v odstupu to dělá asi 2,5 sekundy. Takže by se teoreticky mohl opakovat scénář závislý na agresivnějším nastavení geometrie podvozku,
u Petra Zoubka, který by mohl teoreticky před koncem závodu, aspoň by to tak pro nás mohlo být, odvařit trošičku pneumatiky a nechat si ještě tyhle dva s ním zazávodit. To by bylo pěkné vyvrcholení, protože další v pořadí Patrik Novotný tempem na ně nestačí. Ondra Zaleš, což byl jeden z kandidátů na dnešní čelní příčky v cíli, tak ačkoliv jede poměrně dobré tempo, tak zas na své osmé pozici ztrácí 9,5 sekundy i na Mílu Radiměřského, který jede před ním. Takže jestliže tam nebudou ještě zastávky v boxech, jakože by být mohli, jelikož spousta jezdců zajíždá do boxu, ještě nepadlo 20. kolo závodu. Respektive tam někde ty zastávky začaly po 18. kole. No, bude zajímavé, komu to vyjde s palivem a komu to vyjde s pneumatikama, protože tady se mi zdá, že Vojta Polesný s Vladem Zubojem by ještě mohli zatancovat po zádech Petrovi Zoubkovi, který jezdil velmi rychle, ale ten například ztratil na Vojtu Polesného 0,5 sekundy, na Vlada Zuboje 0,3 sekundy v prvním sektoru. Jenom v prvním sektoru. Takže tady by ještě to mohlo být pěkné. David Hanschel má drobný odstup za Tomem Repíkem, ale tady se nám to nemění a pořadí se neměnilo. Mila Radiměřský viděli jsme v pozadí nedaleko, neblízko. Dál už bychom tam měli mít Ondru Zaleše. Ondra Zaleš, já vidíme velké problémy, katastrofický první sektor. O nějaké 2,5 sekundy skoro, jenom první sektor, takže tam musel být výrazné vyjetí. Něco podobného teď zaznamenal ve druhém sektoru Patrik Novotný. Odměněný časem v podání Patrika Novotného 1.10, v podání Ondry Zaleše 1.11.9, Kuba Krafek 1.12. To jsou ty špatné vyhlídky jezdců na trati, ty nejlepší se pohybujou 1.8.3 Vojta Polesný, 1.8.5 Vlado Zubaj, 1.8.7 Peťa Zoubek. To bylo čteno od třetího po první místo. Peťa Zoubek nám trochu poeal poslední sektor, je z toho čas 1.9, takže pojďme se podívat, jak se to projeví obrazem. Nic moc. 54. kolo závodu. Nikdo v boxech. Nikde se nepředjíždí. David Hanschel za Tomem Rypíkem, už jsme se dívali, žádná změna. Asi 3/4 sekundy, Vojta Polesný. Konec konců máme ho v obraze. Bytečné číst odstup. No a Vladovi začne být pomaličku asi horko, protože Vojta vypadá, že jede ty technické pasáže přesnějíc. A zdá se, že za chviličku bude mít co dělat. A Vlado Zubaj přitom se dostal už nějakou 1,6 sekundu za Peťu Zoubka, takže z těch původních několika sekund už bude na za chviličku na dostřel a do konce závodu by mohli stihnout to, co už jsem předestřel dříve. Aspoň se pokusit Petra Zoubka na té první pozici strestat. Nepředběhejme, uvidíme zadě toho gumy, protože pneumatiky budou to, co budou před koncem závodu, co bude před koncem závodu hrát prim. A zajet jedno rychlé kolo ještě neznamená vyhrát v závodě. I když Peťa Zoubek ten umí oboje, ale
Většinou právě za cenu toho agresivnějšího přístupu k nastavení a pneumatikám. David Hančl, Tomáš Repík, my vás máme, kluci. Tomáš Repík se nám výrazně propadl a vidíme, že mu chybí přední aerodynamický splitter. Takže buď udělal chybu, nebo při tom souboji nám to Tomášek někde opřel a očesal. Bez problému se teda před něho už dostává Ondra Zaleš. Tomáš Repík samozřejmě do boxu. To je nějakých 5 kol před koncem závodu pro Toma Repíka, samozřejmě katastrofa. Aktuálně je na 8. pozici, měl by se ještě stihnout vrátit před 9. Jakuba Kravka, ale už z toho asi nic nekouká a je to pro pilota určitě smutné před koncem závodu mít výhlídky takové, jaké má teď Tomáš. Oj. Nestihl. Toho, co jsme viděli projet právě v závěru, to byl Kuba Krafek. Tomáš se vrací za ním. Nicméně, na čele žádná změna. Kromě toho, že Vladu Zubaj ubral z toho náskoku Petra Zoubka zase nějakou tu desetinu. A Vojta Polesný visí na Vladově zadním spoileru stále stejně. Teď to vypadá, mají i velmi podobné odstupy. Patrik Novotný už na ně ztrácí závratných 10 sekund. Pátý David Hanšl. A Ondra Zaleš se nám dostal ještě přes Milana Radiměřského. Mluvám se, hop a skok. A Vlado Zuba je ze souboje o první příčku venku. Dostali jsme se na okolo nejblíž. Takže Vojta Polesný přišel k druhé příčce takovýmto způsobem. Zkusme se na to mrknout. Tady ještě Vlado a ten obrubník, ten vzal moc agresivně, netrefil bariéru, ale stálo ho to pozici bez poškození. Z druhé na třetí příčku takovouto chybou na vysokém obrubníku, který vzal moc agresivně. Jsme zpět reál. Vojta Polesný 1,1 sekundy od Petra Zoubka. Peťa Zoubek 1,095 poslední kolo, takže Peťa na tom není vůbec dobře. Ale do cíle je to, co by kamenem dohodil. Takže uhájí Peťa Zoubek první pozic nebo ne? Lifetiming nám ukazuje 59. dokončené kolo, to znamená, jestli by se měli nacházet, nepletuli se v posledním kole závodu. A tady se bude lámat chleba. Ondra Zaleš se mezi tím prokousal na 5. pozici, což jsem překlikal na právě chybujícího Vlada Zuboje, u kterého už jsme zůstali. A to přes Davida Hančla, jak jsem avizoval, a naposledy Mílu Radiměřského. Nicméně Míla tam asi někde vyrobil nějakou chybičku, nějaké problémy, má velmi špatné sektorové časy. A Peťa Zoubek nám tedy vyhrává hlavní závod v
Marathon 360 Sandown Challenge u Melbourne, australské série V8 Supercars. Jeho náskok mu stačil, Vojtovu Polesnému nebylo nic platné, že Vlado jej přepustil svou chybou, aniže byl v poslední fázi závodu rychlejší než Peťa. Vlado Zubaj se dnes bude muset spokojit s třetí příčkou, ovšem vzhledem k tomu, že jeho hlavní konkurent, Patrik Novotný čtvrtý, na pátém místě zde v obraze jedoucí Ondra Zaleš, kterému se dnešní závod hodně nepovedl, i když nás diváky hodně bavil, tak opět navyšuje bodový příděl oproti Ondrovi Zalešovi. Šesté místo, Míla Radiměřský, poměrně dobrý výsledek pro tohoto velmi snaživého pilota. Hodně trénuje, snaží se číst trať, vůz. Chybí mu sice ta špičková rychlost těch top jezdců v sérii, ale vždy to dohání s vědomitou přípravou a odhodláním v závodech. Hezký výsledek. Kuba Krafek nakonec, sedmá pozice. Nešťastný Tomáš Repík po vynucené zastávce v boxech. 4 kola před koncem závodu. A David Hanschel nakonec, devátá příčka se ztrátou také jednoho kola na vítěze závodu. Takže Petr Kulan jakožto safety car se dnes svezl pouze jednou a s touto rekapitulací pořadí se s váma pro dnešek loučím při dalším přenosu čehokoliv u nás v MPL, v ideálním případě jiného komentátora příští týden v Laguna Seca, kde pojedeme sérii GT Double Team GT1, GT2. Se s váma loučím a zase příště, ahoj.